Miska Fresh Metal od firmy Petkit. Ta se zabývá výrobou nejmodernějších produktů pro psy a kočky. Tato miska vám zajistí dokonalý krmný plán. Jednoduše vám zváží potřebnou dávku krmiva a vše si můžete zaznamenat pomocí aplikace v telefonu. Do aplikace si můžete napárovat další produkty od firmy Petkit a tak mít nad vaším miláčkem naprostý přehled. Miska je konstruována tak, aby bylo maximálně minimalizované vylití vody nebo vysypání granulí. Můžeme si zvolit, zda bude vážit v gramech, uncích, librách či měřit v mililitrech. Miska je napájena dvěma bateriemi typu AAA a je k dispozici v několika barevných variantách.